zastav. Dobrý den. Dostali jsme vás z důvodu překročení nejvyšší povolené rychlosti v obci. Bylo vám naměřeno 93 km v hodině. Ježišmarja, to se omlouvám, to jsem si vůbec nevšiml. Což znamená, že s váma nemůžeme řešit na místě. Jo, hrozí tam odebrání řidičského oprávnění. Je to překročení rychlosti o více jak 40 km v hodině v obci. Takže teďka čekajte přestupový rychlost s magistrátu, že se vám ozvou a dořeší to s váma. Jo. Hlavně se teďko to nesnažte dohnat. Abyste potom nejel ještě rychle, než nepospíchal ještě víc, jo. Tak buďte opatrné. Nashledanou. Vy taky.